Poslední ze série výukových programů o křivkách pojednává o Frenetových vzorcích a křivostech křivky. Budeme v něm užívat všechny pojmy, které byly zavedeny v předcházejících programech. Uvažujme regulární element křivky M, popsaný bodovou funkcí x proměnné t. Předpokládejme, že bodová funkce x má na intervalu j derivace x s tečkou, x se dvěma tečkami a x se třemi tečkami. Tyto derivace jsou vektorovými funkcemi na intervalu j. V každém neinflexním bodě xt křivky M existuje Frenetův trojhran křivky, který tvoří vektory t, n a b. Tato uspořádaná trojice vektorů představuje kladnou ortonormální bázi zaměření euklidovského prostoru. Mějme křivku M parametrizovanou obloukem a označme tuto parametrizaci opět x. Označíme-li x s čárkou derivaci funkce x podle oblouku, je x s čárkou s rovná se ts, jednotkový tečný vektor křivky M v bodě xs. Je tedy x s čárkou s krát x s čárkou s rovno jedné. Pro každé s z intervalu j. Derivujeme-li tuto rovnost podle s, vidíme, že v neinflexním bodě xs křivky M je vektor x se dvěma čárkami s kolmík vektoru x s čárkou s. Vektor x se dvěma čárkami s je tedy směrovým vektorem hlavní normály a nenulovým násobkem vektoru ns. Funkci k1 definovanou předpisem k1s rovná se velikost vektoru x se dvěma čárkami s, kde s je z intervalu j. Nazýváme první křivostí křivky M. Pro zpřehlednění zápisů budeme v této části u bodových a vektorových funkcí vynechávat proměnnou. Je-li křivka parametrizována obloukem, máme vektory x s čárkou rovná se t a t s čárkou rovná se k1n vyjádřeny v ortonormální bázi t, n a b. Také derivace zbývajících dvou funkcí n a b můžeme vyjádřit v této bázi. V každém bodě x je vektor n
jednotkovým vektorem. Derivujeme-li rovnost n krát n rovná se jedné podle proměnné s, dostaneme n krát n s čárkou rovná se nule. Vektor n s čárkou je tedy kolmý k vektoru n a můžeme ho vyjádřit jako lineární kombinaci vektorů t a b, kde alfa a beta jsou reálná čísla. Rovnost n s čárkou rovná se alfa t plus beta b vynásobíme skalárně vektorem t. Koeficient alfa je roven skalárnímu součinu vektorů n s čárkou a t. Abychom ho vypočítali, stačí derivovat rovnost n krát t rovná se nule. Odtud alfa rovná se minus k1. Číslo beta je v bodě x jednoznačně určené. Místo beta budeme psát k2. Vektor n s čárkou můžeme zapsat ve tvaru n s čárkou rovná se minus k1 krát t plus k2 krát b. Abychom vyjádřili vektor b s čárkou v bázi t, n, b, budeme derivovat vektorový součin vektorových funkcí t a n. Pro derivaci vektorového součinu dvou vektorových funkcí platí pravidlo o derivování součinu tak, jak ho známe z diferenciálního počtu funkce jedné reálné proměnné. Proto b s čárkou rovná se t s čárkou krát n plus t krát n s čárkou. Za vektory t s čárkou a n s čárkou dosadíme. Z vlastností vektorového součinu a vlastností báze t, n, b dostáváme vyjádření pro vektor b s čárkou. B s čárkou rovná se minus k2 krát n. Vyjádření vektorů x s čárkou, t s čárkou, n s čárkou a b s čárkou v neinflexním bodě x vzhledem k bázi t, n, b nazýváme Frenetovými vzorci. K1 a K2 jsou funkce proměnné s.
funkci K1 jsme nazvali první křivostí křivky a funkci K2 nazýváme druhou křivostí křivky M. Vrátíme-li se k fyzikální představě křivky jako dráhy pohybujícího se bodu v prostoru, pak absolutní hodnota první křivosti, která je rovna velikosti první derivace vektorové funkce T s čárkou, udává rychlost změny tečného vektoru při pohybu bodu po křivce. Podobně absolutní hodnota druhé křivosti, která je rovna velikosti derivace B s čárkou, udává rychlost změny vektoru binormály při pohybu bodu po křivce. Nyní budeme demonstrovat geometrický význam první křivosti křivky. Hledejme křivku M, pro kterou je K1 rovno nule, v každém jejím bodě XS. Funkce X se dvěma čárkami je tedy nulová vektorová funkce. A funkce x s čárkou je konstantní vektorovou funkcí na intervalu j. Souřadnicové funkce, bodové funkce x, jsou všechny lineární. Je-li j uzavřený interval, je bodovou funkcí x určena úsečka. Úsečka je křivka, která má v každém bodě nulovou první křivost. Můžeme tedy říci, že první křivost vyjadřuje míru odchýlení křivky M v bodě x od její tečny v tomto bodě. Abychom demonstrovali geometrický význam druhé křivosti, hledejme vlastnosti křivky bez inflexních bodů, která má druhou křivost identicky rovnou nule. Ze čtvrtého Frenetova vzorce dostáváme, že B s čárkou je nulová vektorová funkce. Potom vektor binormály je v každém bodě křivky stejný. Počítejme derivaci skalárního součinu B krát x. Derivace skalárního součinu B krát x je nulová. A tedy skalární součin je konstantní pro každé s z intervalu j. A tudíž i pro s rovno nule. Odečteme-li obě rovnosti, vidíme, že všechny body křivky leží v jedné rovině s normálovým vektorem B0. Tato rovina je oskulační rovinou křivky.
Je-li druhá křivost křivky nulová, pak je křivka rovinou křivkou. Můžeme říci, že druhá křivost křivky určuje odchylku této křivky v bodě X od oskulační roviny v tomto bodě. Následuje kontrolní příklad. Určete první a druhou křivost kružnice. Připomínáme, že funkce x představuje parametrizaci kružnice obloukem. Nevypnete-li přístroj, program po uplynutí času pokračuje. Řešení, první křivost, druhá křivost. Víme, že teoreticky lze každou křivku M parametrizovat obloukem. Většinu křivek, se kterými se setkáme, máme však popsánu bodovou funkcí s obecným parametrem t. Odvodíme nyní vzorce pro výpočet křivostí křivky, je-li parametrizována obecným parametrem. Složenou funkci xt rovná se x st budeme derivovat podle proměnné t. Doporučujeme vám, počítejte sami. Vypočteme první derivaci. Druhou derivaci. A třetí derivaci. Dosadíme nyní za x s čárkou, x se dvěma čárkami a x se třemi čárkami z Frenetových vzorců. Dostaneme tak vektory x s tečkou, x se dvěma tečkami a x se třemi tečkami, vyjádřené v bázi t, n, b. Koeficienty u vektorů t a n jsme označili g a h a jsou to funkce proměnné t. V dalších výpočtech nás nebudou zajímat. Nyní vypočítáme vektorový součin x s tečkou krát x se dvěma tečkami.
vypočítáme i jeho velikost. Protože první člen ve vektorovém součinu je roven nulovému vektoru a velikost t krát n je rovna jedné, je velikost vektorového součinu x s tečkou krát x se dvěma tečkami rovna k1 krát ds ku dt, to celé na třetí. Velikost vektoru x s tečkou je právě ds ku dt. Potom poslední rovnost můžeme zapsat ve tvaru. Dostáváme tak vzorec pro výpočet první křivosti křivky dané bodovou funkcí proměnné t. Vrátíme se k vektorům x s tečkou, x se dvěma tečkami a x se třemi tečkami. Vypočítáme jejich smíšený součin. Nyní využijeme toho, že smíšený součin t, n, b je roven jedné a využijeme vzorce pro první křivost. Dostáváme tak po úpravách vzorec pro druhou křivost křivky dané bodovou funkcí x proměnné t. Vypočítáme první a druhou křivost šroubovice v jejím libovolném bodě. Šroubovici nebudeme parametrizovat obloukem. Vypočteme první derivaci, druhou derivaci a třetí derivaci bodové funkce x podle proměnné t. Vypočteme vektorový součin první a druhé derivace funkce x a jeho velikost a velikost první derivace. Dále smíšený součin všech tří derivací. Dosadíme do vzorců pro první a druhou křivost křivky. První křivost šroubovice se rovná a lomeno a na druhou plus b na druhou. Analogicky pro druhou křivost. Druhá křivost šroubovice se rovná b lomeno a na druhou plus b na druhou. Vidíme, že obě křivosti šroubovice jsou konstantní. Nechť křivka M je určena bodovou funkcí x proměnné t
Bod XT je jejím neinflexním bodem a K1 je funkce její první křivosti. Potom číslo ρt rovná se 1 lomeno K1t. Nazýváme poloměrem křivosti křivky M v jejím neinflexním bodě XT. Bod ST rovná se XT plus ρt krát NT. Nazýváme středem křivosti křivky M v bodě XT. Kružnici K o středu ST a poloměru ρt, která leží v oskulační rovině omega, křivky M v bodě XT, nazýváme oskulační kružnicí křivky M v bodě XT. Křivka M má s oskulační kružnicí K společný bod XT a přímka T je jejich společnou tečnou. Společná je i hlavní normála N a binormála B. První křivost křivky vyjadřuje míru odchýlení křivky od její tečny v oskulační rovině. Čím větší je křivost, tím menší je poloměr křivosti a křivka se v okolí bodu XT výrazně odchyluje od tečny. Čím menší je křivost, tím se víc křivka lokálně blíží k tečně. Zakončíme tradičním příkladem. Šroubovicí. Určete střed oskulační kružnice v obecném bodě XT šroubovice. K řešení využijeme výsledku předchozího příkladu, kde jsme vypočetli první a druhou křivost šroubovice. Určíme jednotkový vektor N hlavní normály a bod ST. Z vyjádření bodů ST vidíme, že středy oskulačních kružnic šroubovice XT leží na šroubovici, která má s původní šroubovicí společnou osu a stejné stoupání. Na závěr si odpovězte na kontrolní otázky. Napište Frenetovi vzorce. Definujte první křivost. Jaký je fyzikální význam křivostí? Jaký je geometrický význam křivostí? Definujte poloměr křivosti.
Vyslovte vlastnosti oskulační kružnice.